Pozvání k našemu mikrofonu přijal i majitel areálu ve Zduchovicích, Ladislav Klulich. Hezké odpoledne. Dobré odpoledne. Tak poprvé v historii velká cena v rámci Českého skokového poháru ve Zduchovicích. Jaké jsou pocity, jaký je dosavadní průběh? Tak já myslím, že já jsem teda s dosavadním průběhem velice spokojen, protože už od čtvrtka vlastně i v pátek jsme měli dostatečný počet startujících. 270-280 startů denně si myslím, že je velice, velice slušný a jsem taky příjemně překvapený tím, že máme vlastně ve velké ceně máme 35 koní, což je taky hodně dobrý číslo a jsou tady i zajímavý koně, zajímavý osobnosti, takže to bude velmi napínavý. Jaké byly přípravy, co bylo nejsložitější vůbec připravit pro realizaci velké ceny tady ve Zduchovicích? Tak nejsložitější a vlastně i taková novinka, kterou tady máme, je vlastně tady VIP stan, v kterým teďka se nacházíme, protože jsme vlastně dlouho jsme hledali místo, z kterého by bylo vlastně vidět, byl by přehled o celém kolbišti a vymysleli jsme tohle místo, kde jsme využili tady toho krásného keře, který jsme sestříhali, který vlastně zapadl do toho VIP stanu a je tady mimořádný výhled a příjemný prostředí pro hosty. Pouze několik desítek minut nás dělí od zahájení, jak jsme říkali, historicky první velké ceny tady ve Zduchovicích. Je takové chvění kolem žaludku? Tak určitě příjemně mě překvapilo, že na poslední chvíli se přihlásil i Aleš Opatrný. Je to takový příjemný zpestření, je to vlastně náš nejlepší jezdec, takže jsem rád a vážím si toho, že na poslední chvíli přijal pozvání a přijel do Zduchovic. Bude to zajímavý pro sponzory, pro diváky, mít tady takovouhle osobnost, takže se můžeme těšit na dobrý sport. Jaké bude zítřejší probouzení? Bude to spokojenost anebo rozčarování? Já osobně spokojenost, já si myslím, že i diváci, vlastně i účastníci ocenili to, že jsme tady vlastně za loňský i předloňský rok vybudovali spoustu dalších věcí. Máme nový hotel, úplně nový hotel, kde máme 20 pokojů, další kapacita ubytování, 200 metrů ve vesnici, máme nový penzion, takže zázemí pro ubytování nové, máme novou jezdeckou halu, zapracovali jsme taky na zázemí pro diváky, takže já jsem spokojen. Pojďme ryze ke sportu, váš tip na vítěze dnešní velké ceny? Tak já si myslím, že ten Aleš asi, má to sem blízko, takže myslím si, že Aleš. Každopádně díky za rozhovor a přeji příjemnou neděli. Jo, vám taky. Děkuju.